Na oslavu pálení čarodějnic a stavění máje byli zváni všichni místní ve Velkých Hošticích. Akce byla pod taktovkou místních seniorek. Tradiční akce v tradiční den, klasické stavění máje ve Velkých Hošticích, každoroční záležitost, letos trošku jinak pojata v tom, že dvě akce se spojily v jedno, to znamená pálení čarodějnic v podání našich seniorek a následně stavění máje v podání hasičů SDA Velké Hoštice. Na náměstíčku před hasičskou zbrojnicí se slétly malé čarodějnice, které se dali vesela do tance. Upřímně řečeno, ani ráno jsem nedoufal, že přijde tolik lidí. Pán Bůh se k nám slitoval, byl ohleduplný v tom, že deštivé počasí nahradilo slunečný, krásné odpoledne a až na to, že trošku větrno, ale naši hasiči se zdárně i s větrnými podmínkami poradili. Po jejich bujarém tanci se vrhly malé hasičky na hořící oheň a uhasili jej. Následně již zdatní hasiči pomalu zvedali krásně nazdobenou májku. Díky výborně zvládnuté technice stál symbol jara a lásky na svém místě. Po postavení máje bude nasledovat krátký kulturní program a posléze pobavení celé vesnice u klasických pochutin v přilehlých stanech. Pro návštěvníky malé i velké byl připraven kulturní program i bohaté občerstvení. Tu příležitost bych rád využil k tomu poděkovat všem, kteří se na dané akci podíleli, hlavně hasiči, seniorky i ostatní, kteří budou vystupovat, řekněme, v kulturním programu při dané záležitosti. Z Velkých Hoštic Lenka Racko.